Tak znova! Sice řekl, že s Emma jsou hezký boty, ale to se neřeší. Ty lidi ani asi netuší, že Emo je z 80. let a Emo... No. Dobrý den, můžu se vás prosím zeptat, co si myslíte o Emu? Děkuju. No comment, prej. Děti, jdeme se dál procházet po Budějcích. Natáčejte to někdo. Tak, já tam chci být taky někdy. Ano, tady máme Veronka a Michalku. Koukej. Na tato. A ty k nám nepatří. Lucinka. Ano. To je Emo. Co si myslíte o Emu? Emo? Emo. Tak děkujem. Co si myslíte o Emu? Hovno. Ty vole. Emma. Počkej, s Emma se dělají dobrý boty. Tak? Úspěch. Ale být smutný a neveselý. Ano, máme... Hele, jde se dá těch kluků před náma, ty? A musíte si... Jo, jdeme. Tak se jich ptáš, jo? Jo. Kluci, co si myslíte o Emu? No ty krávo. Děkuji za koment. Dětičky, co si myslíte o Emu? Že by nám dal prý facku. A já bych ti dala facky na uši. Co tam s tamhle těch? Ano, děláme anketu o Emu. Co si myslí lidi o Emu? Emo zde. Emu, já nejsem Emu. Já myslela, že se taková stanciáda, že nám se dá fakce o Emu. Tak nic, prej. Ano. A máme skupinu. Já hraju na bit. Jo. Tak jdem se to tady těch. Já se jich zeptám. Ne, těch ne. Hej, mozek. Dobrý den, co si myslíte o Emu? Děkuji. Jdem tamhle za to. Jestli chceš. Myslíte si, že Emo je něco jiného než krásný boty? Emma. Ne, ale Emo to je stále. Prosím vás, používáte. To je psát Emu. Emačky mají krásný kozy. Oj, děkujem. Hej, používáte taky doma erotický masážní olej s jménem Emo? Ano. Zrovna jeden a ty a já, jo, ale pšit. Přišete. Jdeme k Barbie. Barbie. Vidíš, tak se máme všichni rádi, vidíš to? Máme se rádi. Já to asi vypla. Aha. To je dobrý, natáčíme. No prý, tak nic to asi natáčíme. Ok, nechci říkat o tom. Za kterýma jdeme? Tam za těma? No tak za kterýma teď. Tak se zeptej. Prosím vás, můžeme se vás na něco zeptat? Co si myslíte o Emu? My vymíráme! Oni si asi mysleli, že je to ptáček jménem Emu. Musíme se zeptat, co to je Emu, protože... Počkej, pojďme to. Vy natáčejte. Prosím vás, můžu se vás zeptat, co je to Emo a jestli víte, na co to slouží. Emma je erotická, ale ona se stydí. Tak jde. Ona nemluví. No a to proč na ty pazeš jazyk? No ty vole. Zvěr. Oh. Ano, jdeme se zeptat. Jsme slušní emáci, ano. Honem. Prosím vás, můžu se vás zeptat, co si myslíte o Emu? Co si myslíte o Emu? Nebo co to Emo je, co to slovo znamená, nebo jestli víte. Tak děkujem. Vypadíme ty Barbie. Ale já se jich neptám, Semku ptáš to. Ono se to zamlžilo, ono to není vidět. Můžu se vás na něco zeptat? O, děkuji vám. To mi taky myslel, že
Je červená. Pravý emo. Ano. Pravý emo. Miro! Radši ne. Maminka, no ne. To pojď se dívá na oči. Mě zabila. Ještě to podá. Zabíjejte to mě. Červenou! To je správný emo. Ty co kousí? Oni nejsou emo, oni tam zůstali. Oni jdou na zelenou, oni jdou na zelenou, nejsou emo. A podle... Počkejte, já to poza... Oh. Pozor! Je. Takhle. Počkej. Děkuji ti. Jano, uschlej list od bahna. O, sakra, ukáž. Díky. Natáčejte někdo. Nemáte almustičku. Ema vražda, ano. Tak ne. Tak ne, škoda. Miroš! Ano! Rychlý Betty. I love you. Tak ty mají dost taky. Nedělou to s vámi, bylo by to s vámi. A Verunko, nedělej to. Prosím vás, můžeme se vás zeptat, co si myslíte o emu? Spíchám na neba. Jo, tak děkujem. Tak nic. Hele, to je dobré. Hele, proč tady s náma chodíte? Co? Už to vím. Když si nikdo nechodí.